4 góly v jednom zápase. Tak je fakt nejlepší střelec La Ligy zatím. Tak a jdeme hrát proti Las Palmas. Takže volný kup pro Real Madrid. Takže na Valverdeho. Teďka na Valverdeho zase. Na Rodriga. Na Mbappého. Kylian Mbappé. Málem 1-0. Takže zase máme útok. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Mbappé. Rodrigo. Bellingham. Ne. Jo, dlouhý centr od Real Madrid. Tak nic. Pojď Valverde braň. Ne, Rudiger. Ne. Alexander Arnold. Málem. Rudiger. Ne, nesmím dostat gól. Ne. Jo, dobré. Pojď Kylian Mbappé. A ne, tady na druhou stranu, pojď. Bellingham. Bellingham. Málem, brankař je dobrý. Takže ten není brankař je dobrý, ale máme rohový kop. A není to gól. Ne, penalta pro Las Palmas. Ne. Zmatem, no. No tak nic. Las Palmas vedou 1-0. Ne, mají dlouhý centr. Je dobrý. Takže máme roh. A přivolal jsem si už druhého hráča. Teo. Ne. Ne, mají protiútok. Ne, my nemáme. Ne, prohrál jsme 1-0. To se nepovedlo a jsme už pátí. Skauti už našli. 81. No, v příštím videu se na ně podíváme. Teďka budeme hrát proti Betisu. Jo, útok týmu Real Madrid, ten je v 2. minutě. Vinicius přihraje na Mbappého. A ten dá gól. Jo, 1-0. Takže mají útok. Nic. Máme útok. Kevin De Bruyne, Valverde. Rodrigo. Ne. Jo, útok Real Madrid. Mbappé, další gól, že by. Na 2-0. Ne. Máme šanci na centr. Ne. Teďka mají oni šanci na centr. Jo, dobrý. Protiútok. Ne, nic. Dlouhý centr od Betisu. Ne, jo, dobrý. Jo, od nás dlouhý centr. Doufám, že ho dám. Kylian Mbappé. 2-0. Výhra 2-0. Můžeme se už teď na ně podívat. Takže ti, co budou mít maximální potenciál nad 80, tak je beru. Takže podepsat smlouvu s hráčem. A podepsat smlouvu s hráčem. V Německu. 82.
94. A v Česku brankář 88 potenciál, 83 potenciál, 93 potenciál, 94 potenciál. A tak my máme maximální. Takže odděláme s nejhorším potenciálem. Takže tady to. Tak a teďka můžeme 94. A v La Lize jsme po 4 zápasech na 3. místě. Máme 8 gólů daných a 1 obdržený. Takže dejte na odběr a nashledanou.